Zastávky mezi hřbitovy je vedena vpravo přes zastávku Flóra do zastávky Polšanské náměstí a dále po své trase. V úseku Polšanské hřbitovy Želivského vozovna Strašnice je zavedena náhradní autobusová terminál X1. Černokostelecká vozovna Strašnice nádraží Hostiva je zavedena náhradní tramvajová doprava linka 36. Thank you.
dopravu X1. Příští zastávka Olšanské hřbitovy. Thank you.